Mezistátní osobní vlak číslo 20920 Trilex společnosti Vogtlandbahn ve směru Chrastava, Hrádek nad Nisou, Citau, Varnsdorf a Rybniště odjede z 5. nástupiště. Pravidelný odjezd v 15 hodin 2 minuty. Ve vlaku je zařazen vůz oddílem pro přepravu cestujících na vozíku. Ve vlaku je povolena rozšířená přeprava spoluzavazadel, především jízdních kol. Upozorňujeme cestující, že na zastávkách Machnín, Hrad, Chrastava Andělská hora, Bílý kostel nad Nisou, Chotyně, Mittelherwigsdorf, Heinwalde, Dolní Podluží, Jiřetín pod Jedlovou a Horní Podluží tento vlak zastavuje pouze na znamení. Werte Fahrgäste, auf dem 5. Bahnsteig steigen Sie in den Personenzug Nummer 20920 Lex der Gesellschaft Vogtlandbahn nach Chrastava, Hrádek nad Nisou, Citau, Varnsdorf und Rybniště ein. Planmäßige Abfahrt um 15:02. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo
16221 společnosti České dráhy ve směru Jablonec nad Nisou, smršovská tramvaj, desná a koleno, odjede ze druhého na stupiště. Pravidelný odjezd ve 12:36. Upozorňujeme cestující, že zastávky Esec u Liberce, Prosič nad Nisou a Jablonec nad Nisou velmi nádraží, tento vlak projíždí. Thank you.
Budou z provozních důvodů přepraveny autobusy.
Osobní vlak číslo 35 610 společnosti České dráhy ve směru Jablonné v Podještění mimo Česká Lípa hlavní nádraží, Benešov nad Ploučnicí a Děčín hlavní nádraží, odjede z prodlouženého nástupiště 3A. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 35 minut. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Křižany a Jablonné v Podještění budou z provozních důvodů přepraveny autobusy. Osobní vlak číslo 16 227 společnosti České dráhy ve směru Jablonec na Nisou, Smržovka, Tarma, Desná a Kořenov odjede ze druhého nástupiště. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 37 minut. Upozorňujeme cestující, že zastávky Besec u Liberce, Prosteč nad Nisou, Jablonec nad Nisou, Dolní nádraží a Kořenov zastávka tento let projíždí. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Smržovka a Tarmar budou z provozních důvodů přepraveny autobusy. Thank you.
číslo 2920 Trilex společnosti Portland ve směru Krasnava a Hrádek nad Nisou pravděpodobně vážení cestující, osobní vlak číslo 16230 společnosti České dráhy ze směru Hořanov. Pravidelný příjezd 15 hodin 16 minut přijede ke druhému nástupišti. Vlak zde jízdu končí. Vážení cestující, osobní vlak číslo 16230 společnosti České dráhy ze směru Hořanov ke druhému nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Osobní vlak číslo 16229 společnosti České dráhy ve směru Jablonec nad Nisou, Smržovka, Danvál, Desná, Hořenov a Harachov. Pravidelný odjezd 15 hodin 17 minut odjede ze druhého nástupišti. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Smržovka a Danvál budou z provozních důvodů přepraveny autobusy. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 6322 společnosti České dráhy ve směru Krastenava, Frýlas v Čechách a Černovci odjede od prvního nástupiště v první kolonu. Pravidelný odjezd 15 hodin. Osobní vlak číslo 2944 Trilex společnosti Bogdan ve směru Krestova a Hrádek nad Nisou odjede z 5. nástupiště. Pravidelný odjezd 15 hodin 32 minut. Upozorňujeme cestující, že ze státu Machtenhrad tento vlak dojíždí. Upozorňujeme cestující, že úseku mezi stanicemi Krestova a Hrádek nad Nisou budou z provozních důvodů přepraveny autobusy. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6323 společnosti České dráhy ze směru Černovci, pravidelný příjezd 15 hodin 24 minuty přijede v prvním nástupišti na prvním kole. Vlak se jízdu končí. Osobní vlak číslo 5412 společnosti České dráhy ze směru Turnov. Pravidelný příjezd 15 hodin 25 minut přijede pátého nástupiště. Vlak se jízdu končí. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6323 společnosti České dráhy ze směru Černovci přijíždí k prvnímu nástupišti na první kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Stanice Liberec. Osobní vlak číslo 6323 společnosti České dráhy ze směru Černovci. Pravidelný příjezd 15 hodin 24 minuty přijel k prvnímu nástupišti na první kolej. Vlak se jízdu končí. Prosíme, vystupte. Osobní vlak číslo 35609 společnosti České dráhy ze směru Děčín hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 15 hodin 26 minut přijede k prodlouženému nástupišti 3A. Vlak se jízdu končí. Vážení cestující, osobní vlak číslo 2947 Trilex společnosti Polkarpán ze směru Hrády Karpsou pravidelný příjezd 15 hodin 25 minut přijde pátého nástupiště. Vlak se jízdu končí. Stanice Liberec. Osobní vlak číslo 5412 společnosti České dráhy ze směru Turnov. Pravidelný příjezd 15 hodin 25 minut přijde pátého nástupiště. Vlak se jízdu končí. Prosím, nevstupte. Osobní vlak číslo 3605 společnosti České dráhy ze směru Děčín hlavní nádraží.